Teď kurva, já jsem to pokoušel. Jo. Udělej tu poslušnost, jak si dělal. Ta poslušnost byla pěkná, že on uměl si sednout, lehnout. To udělej. Pojď, Benni! Pojď! Pus! Ne. Pus! Ah. Pojď ke mně. Ke mně. Dobře. Teď. Zlotek! Zlotek! Výborně! Sedni! To je on! Sedni! Super! To je on, čo! Paráda! Benni! Benni! Pojď nahoru! Nahoru! Sadí, nahoru! Zůstaň. To je ono. Ano. To je ono, paráda. Pojď, hop. Výborně, jde mi. Dobře. Super, pojď, bembelín.